Ahoj slavisti, tady je Taras a Provi. Dáme si vánoční kvíz. Taras, jaký je tvůj oblíbený vánoční film? Já si myslím, jak to se říká česky, nevím, Samu doma? Můj taky. No, tak trefil ses, takže no. Máme společný. Koukneme se spolu? Jo? Co máme tady? Jak vypadá vaše, to je těžký pro mě, štědrovečerní večeře? Hezky, dobře jsi to přečetl. Jo? Tak to je super. Naše štědrovečerní večeře je rozdělená na dvě části, protože jsme u našich rodičů a u rodičů přítelkyně, takže se vždycky navečeříme u našich třeba ve čtyři a potom přejíždíme a jedeme k rodičům přítelkyně a ještě u nás na vesnici chodíme se sousedama zpívat koledy, protože máme souseda, který umí hrát na housle a na kytaru, takže takhle nějak to vypadá. Pak si samozřejmě jdeme ke stromečku rozbalit dárky. My jsme to máme asi podobně prostě. Na Ukrajině jsme to stejně jako chodíme do rodičů, pak chodíme zpívat a pak otevřeme si dárky. No, stejně jako tady, bramborový salát, kuřecí rýsky, co tam ještě máme? Nějaký, nevím, hubová polivka a takové věci. Aha. No. Houbová? Houbová, no. To nemáme. No, tady dnes my máme to rybí. Jo, rybí. My máme hubu. Třeba nikdo dnes hubu nemá. Kdo je lepší zpěvák koled? Nebo můžeme to hodit, kdo si myslíš, že by v šatně nejlíp zpíval koledy? Tak to je jednoznačně Oskar Dorli. To je pravda. Oskar Dorli je nejlepší zpěvák z naší šatny určitě. Myslíš, že by dal nějakou českou? No česko ne, ale anglicku jo. Kolik existuje filmů Sam doma? Vidíš? Vidíš to. Já si myslím, že je tak, nebo já jsem viděl určitě 4 díly a myslím si, že jich je klidně víc, protože vím, že existují i 2 různé typy, že jsou tam různí herci, ten hlavní herec, takže možná 5-6. Já jsem viděl taky 4, takže... Je jich 5? Takže jsem to trefil dobře. Bez které tradice by u vás nebyly Vánoce? Já asi bez stromečku by nebyly Vánoce. Stromeček, dárky, bez rodiny, jo. U nás teda, jestli mám ještě, my máme jako specifický Vánoce a chodili jsme, teď už bohužel jsem delší dobu nebyl, ale každý rok na přespolní běh. Každý ráno. Vždycky, protože se běhá... Jo, běhá se prostě, no to není žádná úplná tradice, ale v Plzni se běhá takový běh v centru a vždycky jsme tam jako, už od malička nás tam rodiče brali, takže jsme běhali a musím říct, že už jsem dlouho neběžel teda, ale určitě se tam půjdem zase dopoledne podívat, protože se tam vždycky setkáme se spoustou známých, takže to je takový asi nejspecifičtější, co my o Vánocích děláme. Já se myslím rodinou, takže jako dárky a večeře, jako, takže je to všechno asi tak. Jak, možná musím vzpomnět na to, ale zatím mě jako nepřijde nic do hlavy navíc. Takže je to tady trošičku hodně. To je dlouhá věta pro tebe, si zvy tak dobře. Jo, kde každoročně po Vánocích končí strom ze staroměstského náměstí? Asi u někoho v krbu bych ty tipnul, že ho rozřežou a někde se spálí, protože co jiného s tím dělat. Já stejně nerozumím tu otázku, takže... No, na mě, rozumíš, ne? Kecáš. Z jaké země pochází adventní věnec a vánoční stromeček? Ty krása. Co je věnec? Co to je? Tohle. Jo, takhle. Odkud to pochází, si myslíš? Z jaký země to vzniklo? Takže jsou to Němci. Němci, jo. No, i stromeček, i věnec pochází z Německa. Ty krása, tak to je pro mě nová zajímavá informace. Jo? Tak super.